Zdravím všechny pokémonové šilence, jmenuji Houbičkář a já vás vidím dalšího videa z Pixelmonu, našeho serveru Shroompixland. V dnešním díle bych se rád podíval na pár vašich otázek, odpovědí, vlastně vašich komentářů, nebo ne komentářů, nejsou to úplně komentáře pod videama, ale spíš vlastně, jakoby, co jste mi poslali, psaní na Discordu, plus je tady novinka a to ta, že můžete přímo tady návrh na zlepšení serveru, tak můžete tady vlézt dovnitř, v šulkru máte maily, ten vemete, napíšete tam, co byste chtěli, aby bylo zlepšeno a hodíte to tady do toho hopru. Právě vhoďte své nápady na zlepšení nebo bugy. To je takový nápad, co jsme měli, že by bylo dobrý pro vás udělat. Každopádně ano, tak teď už je to možný. Samozřejmě se na to taky dneska i podíváme, na tady ty návrhy a podobně, plus na věci, teda, které jste mi napsali na Discord, a že to bylo celkem veselý. Pak by mě dál zajímalo, co je toto. Hlavní cena 28.11., což je dneska, XP Candy XL, tohle nevím, co to je, tohleto. Moment, co to je? Sem vlož, možte dát svoje nepotřebné věci. Aha. A od kdy je počítač jako nepotřebná věc, prosím tě, teď se z toho dělá tenhle, jak se tomu říká? Když se z toho dělá, jak se tomu říká, taková ta vysouvací věc na breeding Pokémonů, že jo? OK. Aj jsme mori, OK, dobrá. Můžeš taky přidat nějakou věc do této čestky. Někdy tady, co se stalo? Ale no tak zrovna, když natáčím, hej, děláte si ze mě srandu, nebo co? Nějaký inteligent zrovna, teďka musí vypnout tyva, nebo restartnout server, bože. Takže, někdy tady může být Master Ball, prosím, neber vše. Nemusí tady být jen pokébaly. Free elitry. Vážně tady někdo normálně dává free elitry? To by se mělo prodávat spíš za něco, ne? To jsou magoři. Zdarma pokybali, neníčit čestku. Temple. Proč to ten temple dělá, ty vole? Další pokybali. Hej, já toho templa asi zabím, ty vole, proč to dělá tohleto? OK, abyste rozuměli, proč tohleto dělá, nebo asi, očividně, proč to dělá, nebo já nevím, proč to dělá, ale... Tohle to by asi mělo být zrušený co nejdřív, protože what the fuck, takhle si člověk ani nezahraje, takhle bude mít všechno zdarma. No můj bože. Ale jo, dobře. Abyste pochopili, proč to tady je. Tak se vrátíme vlastně k těm, jak jsem říkal, komentáře, nekomentáře, v podstatě to, co jste mi napsali pod video. Jsou dva lidi, kteří mi napsali, nebo... Ne pod video, ale na Discord se mi napsali. Jsou dva lidi, který chci dneska přečíst, a to první je Vasa, hráč na serveru, a druhý bude právě Temple. A to, co mi napsali, bylo takové celkem veselé, takže si to jdeme přečíst. Budu to číst jakoby tak, že budu na to rovnou reagovat, OK? Takže jdeme na to. První tady máme teda od Vasy. Vasa, OK? Zdravím, Houbo, po nějaké době na serveru si začínám říkat, jak se Slay a Night Fury vůbec dostali do admin týmu. Protože je znám, jsou to mý dobrý kamarádi a normálně chodí ty vole, já nevím, znám je už hrozně dlouho, protože spolu hrajeme různé hry i třeba na Twitchi, tak jako, ty vole, jak se asi mohli dostat do admin týmu, znám je, vole. Night Fury je neschopnej a neochotnej. Že to říkáš zrovna ty. Rozbil se Jim, jako v závorce, rozbil se Jim, řekl, že to neumí a nemá na to náladu.
Ano, rozbil se Jim. Napsal, rozbil se Jim. Sám od sebe se samozřejmě nemůže rozbít ten Jim. To musí něco někdo asi udělat. A co jsem tak slyšel od Nightfury, tak mi dokonce řekl, že to byl ty, kdo rozbil ten Jim. Takže jo, zrovna v tu chvíli jsem mu to nechtěl dělat. Já ho úplně chápu, zrovna spíš neměl čas, protože řešil spoustu jiných věcí. I to je v pořádku, to se nic neděje, ale že sám se rozbil, on napíše prostě, rozbil se Jim. Místo toho, aby napsal, rozbil jsem Jim. Že ano. OK, jdeme dál. Samozřejmě, nikdo nemá náladu dělat všechno hnedka a to, že to neumí, to je v pořádku. Jako není, jakoby, vole, taky jsem se musel všechno naučit postupně, že jo. Slay MD1 je případ sám o sobě. Napsal, že na server nebude chodit, protože se o něj prý nestaráš. A jsi neschopnej tam hrát s lidma. Tohle jsem si taky se Slayem už vyříkal, tohle to je blbost, co jsi napsal, tohle by v životě nenapsal. A za druhý, že jsem neschopnej tam hrát s lidma. Kamaráde, já chodím do práce, já mám práci, víš, co je do práce? Asi ne, protože kdybys to věděl, tak takovouhle krávovinu nenapíšeš. Já mám práci, chodím do práce, mám řekněme 3-4 dny v týdnu jsem v práci, takže asi těžko budu hrát každý den s lidma, že jo. Navíc server jsem neudělal proto, že vlastně chci hrát s lidma. Jo, já v pohodě, víš co, já v klidu, mě to je jedno. Já klidně ten server vypnu, přestanu ho platit, úplně ho ukončím a budu zase hrát na singlu. Co ty na to? Bylo by to pro tebe lepší? Já si myslím, že ne, protože lidi prostě jenom chtěli, ať udělám server, tak jsem jej udělal. Já jsem neřekl, vole, že tam musí hrát rovnou každej a že se tam fakt jako s váma musím hrát. OK, já jsem ho udělal pro vás. Pro vás ten server. Plus nějaký výhody pro členy, že ano? Ale kdo řekl, že musím každý den být 24/7 na serveru? To ani ty admini nemůžou. To nejde svládat. OK, let's go. Myslíš si, že ten server nejde hrát, když tam nejsi? What? Proč by to nešlo hrát? What the fuck? Teď to normálně nehrát. Potom, když mu řeknu, že chci dát Jimmy na elitní čtyřku, tak neodpovídá nebo píše, ne, nechceš a že nemá čas. Samozřejmě, ne každý má 24/7 hodin čas, to prčic. Teď ti to říkám celou dobu. Odepsal mi až po 6, takže abych to shrnul, doporučil bych ti oba deranknout, jsou schopný max na móda a najít nový A-team. S pozdravem Vesa. O bože, ty jsi asi nepochopil, co je to admin team, co je to mod, co je to helper a všechno. Všechno tohleto patří pod ten admin team. Chápeš? Admin team je skupina lidí, kde nejsou jenom admini, jo? Řadí se tam i helper, mod a já nevím co, jo? A všichni spadají pod adminem jako majitele. Na serveru jsou teďka dva admini, mám pocit, a jeden helper, nebo tak něco, nebo tak nějak to bylo, teď si jsem jistý. A to mi bohatě stačí, jako jo. Stejně na tom, na serveru nehraje tolik lidí, aby bych tady měl mít 50 adminů. Jo, aby každý druhý byl prostě admin. To chceš, aby každý druhý měl game mod a mohl si vzít úplně všechno. Asi se trošku podělal, ne, kamaráde. Tady nejsme někde na journey serveru, kde musí být nějaký každou chvíli nějaký admin, jo. Prostě za celý den i za celou noc tam musí být nějaký admin. Ne. Jako lidi, oni mají i svoje životy, jo. Lidi
přemýšlejte, než něco napíšete, OK. Admin je člověk, který vám může pomoct. To, že jsem se potom dozvěděl, že pan Vesa nerozbil jeden gym, ale rovnou dva nebo tři gymy, až, jo, tím, že vlezl do gymu, napsal mu to waiting, tak se odpojil, připojil se zpátky a místo toho, aby napsal nějakým adminovi nebo někomu, kdo má prostě battle, aby dal čau, hele, lagnul jsem se v gymu, nemůžeš prosím tě dát endbattle. Když tam nikdo není OK, tak napíšu potom, až tam bude ten admin, tak mu řeknu. Hele, čau, prosím tě, udělal jsem hroznou věc, napsalo mi to waiting při tom, když jsem battlil s gym leaderem a teď nefunguje. Řekne OK, někdy se na to dostanu. Ale ne, že vole, potom budu psát. Čau, rozbil se gym, je úplně náhodou se rozbil, nějakým způsobem, ani nevím proč, se prostě rozbil gym, samozřejmě nefunguje a budu adminovi pořád psát, pojď to opravit, chci si dát zápas s gymem do letní čtyřky, pojď to opravit a pořád takhle dokola, jako jo. Tomu se už říká potom spamming a to se trestá banem, děkuji. Ne, dělám si samozřejmě srandu, netrestá se to banem, ale je to hnusný a tak a pak se nediv, že ti lidi potom už neodpovídají, kamaráde, jo, když tohleto děláš. Každopádně, dobrý, to bychom měli takhle k Vesovi. Veso, prosím tě, zamyslit se na sebou, admini nejsou od toho, aby tam byli 24/7 a aby řešili každý problém, který ty uděláš, OK? Prostě admini jsou tam, oni jsou tam z jejich dobrý vůle, OK? Oni jsou tam jenom z jejich dobrý vůle. Jo, oni nechtěli být adminy. Já jsem jim říkal, jestli by mi nechtěli pomoct, OK? Ale nejsou tam proto, nejsou tu proto. Radim a Fury jsou to jen z toho důvodu, že rádi dělají eventy a podobně, že jo. Rádi tady dělají na seru nějaký dobrý věci a podobně. Jsem je o to i poprosil. Ale ne, že budou řešit každou vaší neschopnost a blbost s tím, že se ani neumíte přiznat, že jste opravdu rozbili nějaký gym. Wow. OK, dobrý. To bychom měli. Jdeme do dalšího. Což je Temple. Člověk Temple... Temple má hrozně moc věcí. Nejspíš tady opravdu asi... jo, výborně, pařmene. Výborně. Co jsem říkal v minulém videu, vole. Ne, napíše mi tady, co mi tady napíše pařmen. Můžu ti dát dárek. Co jsem řekl v minulém videu. Dávajte to adminům. O bože. Ne, co mi napíše, můžu ti dát dárek. O, ok. Let's go. Jdeme na Temple. Temple je člověk, který tady má opravdu hrozně moc věcí. Temple je člověk, který hraje očividně hodně tady na serveru. A další věc je taky ta, že mi napsal velice zábavnou zprávu. Zdravím, pane. Všimněte si, pane, OK. Baví mě na serveru hrát. No to se nedivím, když tady jsi 24/7. Vím, že je to pro tebe finančně náročný a spousta starostí okolo. Finančně náročný... Ne, teď platím jenom kolik? 900 za měsíc? Starosti okolo? To už je pravda. Lidi jsou prostě blbí, no. S tím už nic asi nedělám. Tak bych chtěl mít tu možnost ti pomoct jako člen admin týmu. V čem je problém? Je normálně, jako teďka si říkám, v čem je problém, tyve? Třeba v tom, že nevím, kdo seš, Temple? Já tě neznám, jsi člověk, znám tě od vidění, jako jo, na streamech, na YouTube, v komentářích, tady na serveru, teďka dokonce i na Discordu, jakože jsi mi něco napsal, ale reálně, kámo, kdo seš? Já tě neznám. Celý admin tým se vybíral z kamarádů. Slay MD1 a Fury jsou mý dva dobrý kamarádi, který chodí i na streamy na Twitchi. Hrajeme spolu různé hry na Twitchi a známe se. Jako jo, vím, co od nich čekat, ale kdo seš, Temple? Já tě neznám. Tak proč bych ti dával sakra admina? Nevím, co tady uděláš, že jo?
Chápu, že dva admini stačí. No tak samozřejmě, že stačí. Ty je tady kolik? 20 lidí? Max. A to ještě počítám ty dvojitý účty, že ano, a podobně. Ale mám už dost zkušeností s touhle pozicí. A kdo ne? A kdo ne? S adminem, helperem, builderem, ty s tady těma pozicema očividně zkušenosti každej. A tak bych chtěl obdarovat tento server, no tak to byste rád obdaroval, dopřát hráčům více zábavy, co se týče eventů. Eventy jsou každý víkend a nebude se to měnit. Nechci dávat víc eventů. Proč bych měl mít víc eventů? Kámo, to je zbytečný a všichni budou mít hnedka všechno zase. Ach, můj bože. Mám i menší zkušenosti se stavěním, tedy builder, a taky jako z pozice helper. Jak říkám, s touhle pozicí mají zkušenosti očividně všichni. Co se týče stavění, co bys chtěl to prčit stavět, teď už je tady všechno postavěný. Teda jakoby eventy se budou stavět dál, jako jo, ale to si, když tak dá Slay a Fury si udělají svoje, že jo, ty ví, co chtějí stavět. Bože. Zároveň chápu, že současný admin tým si nemůže dovolit tolik času věnovat do serveru a taky je respektuji, že dávají víc času do školy a dalším povinnostem. Konečně někdo normální, kdo chápe, že admin tady nemůže být 24/7. Ale já si můžu dovolit nějaký ten čas obětovat pro tento server. OK. Přeji hezký den a spousta úspěchů v životě, s pozdravem Temple. Tak kamaráde, já si myslím, že ty jsi asi jakoby odpověděl sám, že jsi tam napsal, chápu, že dva admini stačí, takže tak. Zkušenosti s pozicí admin je hodně lidí, builder ještě víc a helper úplně nejvíc. A co se týče, jakoby, že by si chtěl být adminem, kamarády, já ti říkám, já jsem všechny lidi, co jsou v adminu, respektive Radima, nebo Slay MD1 a Furyho, tak znám už hrozně moc dlouho. Vím, že mi tady neudělají nějakou pitomost, protože je znám, hraju s nima spoustukrát i na streamech, na Twitchi, takže vím, kdo to je. Tebe, sorry Temple, neznám tě, takže sorry, ale ne. OK. Každopádně, to bychom měli tady ty dvě úžasný dva komentáře, nebo spíš jakoby zprávy. A teď se jdem podívat na to zlepšení, protože to mě taky velice, jakože jsem se u toho zasmál. Takže jdeme na první, což je zrovna od Templa, což mě zasmálo úplně nejvíc, jako jo. Zrovna od Templa, který tamhle postavil na někde u spavnu nějaký bedny pro lidi, aby všichni měli okamžitě všechno nejspíš. A který žádá o admina, který mu nebudu dávat, protože nevím, kdo to je, sakra. A hnedka by měl zase přístup k spoustu věcem. A oh, boj bože. Návrh. OK. Resetnout celý server a přidat nějaký mody a zároveň nějaký odebrat. Resetnout celý server. Ano. Teprve před týdnem nebo před dvouma týdnama server startnul. A nebo možná před třema týdnama, teďka si nejsem úplně jistý. Server startnul, my jsme akorát všechno dodělali a on už chce restartovat celý server. Očividně celou mapu. Konečně jsme všechno dodělali a on to chce restartovat. OK.
přidat nějaký módy. I tady 30 modů, to ti sakra nestačí. By mě zajímalo, jaký módy bys chtěl přidat. To rovnou napište, sakra, to rovnou napište, který módy byste chtěli přidat. Zároveň nějaký odebrat. Co bys chtěl odebírat? Je tady všechno úžasný. O můj bože. Říkám, napište rovnou do toho dopisu, když už dáváte, co byste chtěli jakoby udělat. Ne jako přidat nějaký módy, nějaký. Ale jaký? Já nevím vůbec, o čem mluvíte v tom případě, že jo? Nějaký módy. Zároveň nějaký odebrat. Jaký odebrat? OK. Zlepšit design spavnu. Co tím jako chceš říct? To by se tohle jako nelíbí, tady ten spavn, nebo co? Jak jako zlepšit design spavnu? Proč mi zase, ty vole. Proč jako zlepšit design spavnu? To je jako, what? Dělal jsem to pekelně dlouho a teď bych to měl zase měnit. Teď bych to měl zase měnit. Takhle to bude. O to pak nejde otevřít, víš, radíme. Tak. Já jsme to skončili. Pořádat eventy a turnaje pouze o víkendu. Teď to se děje. Teď to tak je. A tak proč si potom psal v tom komentáři, co jsme tady poslal, že... co tady, dopřát hráčům více zábavy, co se týče eventů. Ten člověk si hrozně protiřečí. OK, dobře, jdeme dál. Povolit všem hráčům lomeno unlock z důvodu, že se často bugují Pokémoni v range bloku, tak by to bylo rychlejší, než čekat na adminy. O tomhle nic nevím. A není unlock náhodou i daný jakože na čestky, že by se dalo udělat? Já nevím, co je unlock. OK, já nevím, co je lomeno unlock, to se ještě zeptám adminů, třeba mi řeknou něco. Přidat nějaký pluginy, který by zlepšili zážitek na serveru. Ano, těch pluginů jsme tam dali mrtě dlouho to trvalo, než se tam nějaký dali. A on by chtěl ještě další. Jo, výborně, nevím vůbec jaký. A ne, nebudu vám za žádnou cenu dávat port do ultrasvěta, to už jsme si myslím řekli posledně. Jdeme na další, od PvPGod. PvPGod. Shopkeepera přidat na spawn, který by mě by měl poukaz na shiny upgrade za 5 shiny Pokémonů. Prosím tě, poukaz za shiny upgrade, tak to získaneš u eventu, u daného admina, jako je tady Slay. Za 5 shiny Pokémonů, kámo, jak bys to chtěl sakra udělat? Jak bys chtěl dát shopkeeperovi 5 Pokémonů? A získat za to ty vole, poukaz na shiny upgrade. Takový plugin snad ani neexistuje, I think. OK. Poslední je od Fluffy.cz. Psaní notifikace do chatu, když se spavne shiny. Když někdo chytí legendu nebo shiny. What? Proč by se mělo psát do notifikace, že se spavnula shiny? Jako, buď rád, že se že to napíše do chatu aspoň, že se spavne legenda. Proč shiny? To by byl úplně totálně zasranej ten chat okamžitě. To vám nestačí, že tady jako to píše, že je někdo afk, že nějaký podobný věci, když se někdo připojí, odpojí. Ještě to píše, když se spavne legenda a ještě to má psát, když se spavne shiny. Ty shiny se spavnuje každou chvíli. What the hell? Vy jste se zbláznili, lidi. Vy jste se opravdu zbláznili. A já už na to opravdu nemám dneska. OK, já si myslím, že pro dnešní díl by to celkem stačilo. Dneska to byl jen takový menší díl bez nějakého velkého chytání Pokémonů, protože jo, je to těžký. Je to s váma očividně velice těžké. Takže pro příště. OK, pařmene, na to se pak podívám. Pro příště... já si to dám domů, hele.
Já se to jdu dát domů. Tak. Zde házejte dárky. Tady idiot to udělal. Hej, idiot tohle to udělal. No, to je jedno. Teď semka stejně nemají přístup, tak jak semka můžou házet dárky, ty idiote. Teď jsem si dělal přístup off pro všechny. A oh, bože, má to tam zatím sem. OK, nic. Takže pro příště, abyste věděli. Nepište mi, prosím vás, na Discord nebo kamkoliv, že byste chtěli do admin týmu. Do admin týmu se nedostanete, protože vás neznám. OK, pro všechny na serveru. OK, neznám vás přímo, nevím, co od vás čekat. S Radimem a, nebo se Slayem a Furim se znám mrtě dlouho. Takže ano, nepište mi prosím vás na Discord, kamkoliv prostě, že chcete být adminem. Nevím, kdo jste, takže bohužel. A druhá věc, pokud mi budete nadávat prostě na adminy, který za nic nemůžou, a uděláte a budete prostě na ně svádět věci, které děláte vy sami, tak si prostě nezasloužíte podle mě ani hrát na tomhle serveru. Nevymýšlejte si prosím vás kraviny a chovejte se normálně. Děkuju všem, mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa zatím čus.